Tak jo. Můžeme zahájit první aktivitu. A my jsme si... To vám bude všem moc líbit. My jsme si... Dáme to, hele, dáme to tady takhle, tady ten útes. Takhle, co je. Za tady ten útes už nesmíme. A můžeme až... Kam můžeme pojď až? Na, pojď. Já bych to dala tam k tomu velkému altánu. Tady, když pojedeš. Tak tady je tady k tý, jak se tady ta jmenuje. Že tady seš, a už tě vidím. Krebepl. Okay. Dobrý jméno koně. Tak tady takhle k tý skále, dal zase nemůžeme. To je krab a jabko. Krab a jabko, ano. Tak to bude k oblast, kde budete hledat vajíčka. A my si teďko, jak jste hezky rozdělení do těch tří skupinek, tak poprosíme skupinku, jak si vás dáme? Hele, dáme teda třeba prvně Ren a Veru skupinku, že si tady nechají koníky a půjdou se schovat. A třetí skupinka Anička, Vio a Kiki budou hledat. Anička, Kiki, Vio, pojďte ke mně a schovejte se mi do globálu, ať nic nevidíte. Tak. A než... Já se mám jít taky schovat? My jdem hrát. Ty jdeš, jo, ty budeš teďkon vajíčko, teďkon vy ostatní skupinky, ty tři, co se schovali do globálu, budou hledat a vy ostatní si můžete vzít svoje krasličí setíky a můžete se jít takhle po té oblasti schovat. Občas se, prosím vás, když tak jenom trošičku pohněte, protože ono, když dlouho budete sedět a nehybat se, tak myslím, že se to zneviditelní ten človíček, tak aby vás vůbec byla šance najít. Počkat, takže já mám hledat přesně koho? Já mám hledat tu jednu skupinku, nebo? Budeš hledat všechny. Čím víc jich najdete, tím víc bodů. Když najdete tři lidičky, dostanete tři body a tak dále. A jak dlouho na to máme? Kolik jsme říkali? 2 minuty? Pět? Pět? Mm-hmm. Myslím, že pět. OK, tak máte na to 5 minut. A my se teda máme jít schovat. A vy se schovejte. My se teda máme schovat. Já si myslím, že je schovaná. Jo, schovaný všichni? Mhm. Tak jo, holky, můžete vylíst. A takže 3, 2, 1, utíkejte, start. Tady vyběhla Gogi. Gogi, tebe už někdo našel, že jsi vyběhla? Ano, já mám být schovaná. Pardon, ano, pardon. Ano, máš být schovaná. Někde se zaší. Pardon. Našla pardon. Jsem Gogi. Gogi! Víte, jak jsem dobrovolně si taková. Anička, jo, našla, okej. Okay. Ano. Jsem, tak pojď, Gogi. Takže už můžu vylézt. Můžeš, ano, můžeš, jsem to neupřesnila. Okej. Já našla babu. Krasice, prosím, nepobíhat, jo. Já jsem právě koukala, kam kdy děží, jenom... Ano, prečíc. A kdo našel? Mě našla Kiki. Okay. A jsem ráda, že nejsem první nalezená, když jsem tady tak blbě zapadla, jako... Nemůžu se ani pohnout. Konečně jsem první nalezená, nesnášela jsem schůl. Tak. Ren, asi jsi našla lepší schůlku než já. Jako co já to mám za tým? Budete pohledat. 3,5 hodinky ještě má, minuty ještě má. No hodiny! Dneska se nejde spát. Dneska se nejde spát, dokud se ten event prostě to nedodělá. Nebo půjdeš do starosti, bude jak rostat. 27 sekund. A Verunku tu necháme. Do příštích Velikonoc. Je pukavec, ty o tom. Ty doby. Třeba se vylíhne kuřátko. Močná. A byla jsem teda objevena, nebo už to bylo přes? To už bylo přes. To bylo po limitu. Byla si dobře schovaná. Vyhráváš vajíčko roku.
Tak. Pojď. Můžeme si stupnout nějak hezky a máme tady něco jako je 5-5. Akorát, že teda to bude 3-3. A my tu máme pro vás, ani už nevím kolik, 1, 2, 3, 4. Myslím, že jich tam bylo víc. 1, 2, 3, 4, 5. Mám jich 5. 5 otázek. Jo, já jsem počítala podle otazníčků, tam otazníček chybí, takže dobře, brudac. Máme pro vás teda 5 otázek. A my si vždycky z každé skupinky pozveme jednoho zástupce a dáme otázku a vlastně ten, kdo z těch tří zástupců napíše jako první tečku, tak bude odpovídat a má bod. A ten bod získává potom celý tým. Celý tým, přesně tak. Kdo pak k nám půjde? Můžete odpovědi říkat nebo psát, ale tečku vždycky poprosíme do klubového chatu. Vezmeme po pořadě, hlavu vezmeme po pořadě. Tak k nám půjde. Ren může. Půjde k nám Veru a Anička. Tak, já si tady přehodím klubový chat. Ale já nic neřeknu, já nic neumím. Oj. To zvládneš. Ren, Verča a Anička. Ano. Ano. Takže. Připravte si tečky. Co Velikonocemi slavíme? Jo, Ren. OK, tak. Ren, co Velikonocemi slavíme? Úmrtí Krista. Ano. Ren. Takže ty jsi zelená, dostane babu, Ren. Jsi zelená, jo. A Gogi. Takže, Aničko, napadá tě nějaká další odpověď? Z mrtvých vstání, Krista. Neříkalo se to teď? Nemám pocit. No, já jsem říkala úmrtí. No, úmrtí. Tak z mrtvých vstání je něco jiného. Jo, no. Počkat, ty jsi říkala úmrtí. Aha, já jsem, aha, ano. Říkala. Tak počkej, tak tím pádem Anička má pravdu. Mhm, Anička má pravdu, takže... Anička, to je zase žlutá, takže tady a Kiki, ty Ježíši Maria. Ježíš, to není po historii, prosím tě. Ne, to není. Jsi šla schovat. Pojď k nám. Já to nejsem. Vyplakává v křoví. Tak, Verčo, nějaká odpověď? Chtěla jsem říct teda zmrtvý stání, a to už tady bylo. Takže vítání jara, bych řekla jako další možnost. Třeba, já nevím, babu, violin? Je violin? No. Takže babu a housle. Tak, máte připravený teď? Ale jo, jenom tečku si připravíš, neboj se. Tak, co vás napadne jako první, když se řeknou Velikonoce? To je lehoučký. Tak, vy opovídej. Vajíček. Tak, vy jo, jeden holkám. Tak, Lena, co ty? Co tebe napadá? Paní čokoládky a všeho sladkého. Tak a babu? Pletení pomlázek. Perfektní. OK. Kiki, Gogi a Ša. OK. Tak, zástav koníku. Neodcházej, vrať se. My vás budeme šetřit, teďkon bude jednoduchá. Gogi, to dáš. Tak, si připravte tečky. A vyjmenujte alespoň dva velikonoční symboly. OK, Míši. Tak první Míša. A beránek. A kraslice. OK. OK. Gogi. Pomlázka. Ještě jedna. A. Je tady? Kočičky. Kočičky. To je krásný. Ty rozumím.
Tak, Kiki, co ty? Napadá ti něco? Kiki mi se méně napsala, čověče, tečku. Tak já nevím, na pečení beránka, nebo to? Něco s kytkama. Děkuje tou kytky. Jo, takhle. OK. Tak, koho vybereme dál? Nějaký dobrovolník na další trio duel? Já to nevím, jak to ještě vás... máme dvě otázky. Ještě máme dvě otázky, no. Jedně půjdu. Tak, tak jde dál. Anička. OK. A ještě někdo ze třetí skupinky? Když jsi se zeptala, jestli ještě někdo ze třetí skupinky, tak ten Aničký frýz úplně zakýval toho, jakože ne. A holky, nestyďte se. Tak počkat. To je jenom otázky. Máme. Babu je zelená, Aničký. No, Linda určitě, že jo, ona se těší. Verča. Dobrý. Okay. Tak, si připravte tečky. A jaké jsou české velikonoční tradice? Tak, Aničko. Pletení pomlázek, barvení vajíček. A stačí to? Nebo ještě něco? Jo, takhle stačí. Tak, kdo byl druhý? Veru? Veru se sami. Jo, mě se sebe telefon. Dobrý. ještě bych tam dala. Tak třeba pít z beránka, určitě. A když jsme toho pečení, tak i mazanec. Okay. Jestli se to počítá jako dvě nebo jednu, nevím. Tam ani nemáme, tam stačilo klidně podle mě asi jednu. Tak a babu, že pečení beránka a pletení pomlázek. Nejtěžší nakonec. Super. Koky to dáš. Bob. Stačí jenom jedna odpověď, jo? Tak. Máte tečky připravené? Aha. Tak, zahraniční velikonoční tradice. Ježišmarja. No, povídej. Napíše tam tu tečku, no. No, schovávání vajíček nebo čokoládových dobrot třeba na zahradě pro děti. Což u nás až tak nebývá úplně. Perfektní, tak. Vy jo, tady máte tečku, tak povídej. Já nevím, jestli to samý, co teď říkala, ale vím, že nějaký velikonoční zajíček má schovávat dětem různé věci po zahradě. To je ono. To je ono. Něco jiného tě napadá? Asi ne. To byla těžká, no, ale třeba ještě v některých státech se třeba házejí vajíčka přes střechu. V Německu. Aby se uchránila dům před bouřkou. Protože my tady nemáme hromosvody totiž. Super. Nebo takový ty zábavní hry vajíčko na lžičce a závody s tím a podobně takový. Já minule hledala Kiki Lamorče a vy jo. Tak teďkom půjde hledat třeba babu. Ren a Gogi. Týmem, ano, a ostatní se jdou schovat. Takže vy tři se schováte hezky do globálu. Jen pojďte. A... globálek. A pak to si nakoupíme. Já vidím Elie. Na skále už ne. Tak. Ne, na té skále už ne. OK, startuju. Už mě našla, už se si ani noc startovala. No. To byla Gogi, ne? Že jo, Jo. Okay. Pardon. Já jsem to zase vzájit. Já už jsem našla Lín. Gogi nám to dneska sabotuje, ty jo. Okay. Jo, kde mám toho koně? 5, 4, 3, 2, 1, stop. Já jsem řekla do šutru. Ach jo. Ren, počkej na mě, já jsem se ztratila. Tam jsem se přesně chtěla schovat, tyjo. Tam, kam se schovala. Kde byla Vio? Tyjo, Vio, taky outfit. Aha, no to je dobrá kraslice. Pruhovaná. Thank you.
No každopádně, abyste nebyli úplně zmatený, bude teď kreslící hra. Když jsou ty Velikonoce a malujou se vajíčka, tak vůbec neumím kreslit. Tak jsme všichni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ano. Jo. Tak jo. Takže. Vy. Jo, takže vy jo. Takže vyber si nějaký. Jo, a tady hádáme, co ano, kreslí, nějaký zvíře. Dolů, ne, to, co tam píše, je vlastně. Se píše, co bude kreslit. Dělat. Tak to neznám. Ona bude kreslit a ty musíš hádat, co to kreslí. Je, a píšeš to do toho chatu napravo. Ježiš, a nahoře to, máte nápovědu, na kolik písmen to je, jo? Nahoře, jo, tam, aha. Verunka. Cože? Ty vole, to vůbec... Ne, tohle, tady to nejde vybrat, co to je přímo, takže... Aha, ano. Ty vole, přehle já bylo dřív. Vždycky dostanete tři možnosti, co chcete jakoby kreslit a z těch tří si vyberete, myslím, že to tak je. Mě spíš dělalo problém to napsat, než to uhodnout teda pak. Hele, my jsme tenkrát s papouškama, byl tam klíč a byl tam napsaný jakoby s dvěma L, jo, klíč. Takže je dost možný, že nás něco překvapí. Logi. Já se bojím. Neboj. Všichni pocil. Je... Jak? Teď je to tak hezky nakreslené, tak jasné. Dochází čas. Ježišku. Já nevím. Jo, hokej. Já nevím, ale tu. Ježišku, já píš, já to. Tak já mám lehký. Ano, Anička, ve stejně, čára. Tak nic. Okay. Počkej, proč? Proč tam píše žlutá? Já nevím. Hlavně, že... Tuška. Tuška. Lamor čede kreslej, no, tak to jsem zjistila. Já vždycky bez zapomínám. No, povídej. Ty, jak to má rovný. Jo, no. To jo, jak je šikovná. Vždycky bez zapomenu, že tam nahoře je ta nápověda a pak píšu úplný hovadiny. Jsem prostě dobrá. Ty píšeš líp než na papír. Je, počkej, já to už dohádala. No, já jsem to uhodla. To jsem prostě nejlepší. Dravino. Já recykla. Já se, ty vole, okay. A jo, to je na prd. Tam pak bylo obětí a horizont. Tak já nevěděla, co z toho. To bude pitomý. Do kresty. Verunka kresty. Jo! To je... Čekat.
Všichni to... Všichni to teďka používáte. Klávesnice. Ježiš, no. Já jsem přemýšlela, jakože o vězení nebo o něčem takovém. Jako bránka, nebo co to je? No, co tam vzniklo? Aha. Já jsem nějaká vymletá, mě nic nenapadá. Jo. Teda, prd tohleto. Ježišmarja, ne. Teda, ty jsi si stěžovala, tak ty jdeš malovat. To si malovat, pojď. Hra ti to ukáže. To se takhle vždycky jako všichni prostřídají třikrát, když jsou to tři randy. Že jo, no. Možná my jsme měli dát možná i míň. No, mě to baví. Panebože. Já si myslím, že takhle v pohodě. Mě to taky baví. No, okay. Ještě vidím, jak tohle budeme tyto hrát jen tak pro srandu. Budeme to hrát za časti? Nebudu psát, jak to vypadá. Já neumím, protože jsem napsala volovinu. Proč prostě morče? Ježiš. Ne. Tak nic. Bože, já na to kašlu, já vám toto napíšu. Vole. To by si správně nemělo. Ale. Nebo to bylo, ale. Máš to tam napsané, Demorče. Výborně, to je jedno lepší než jedno. Já vždycky taky chytu nějakou hovadinu. Taky jsem tam měla dobrý věci, no. Dneska Demorče jenom. Demorče klus. Sluče bubeníček, kluče na buben. Matinko, pojď. Ok, dobře, dám si to len z toho. Ježiš, je tam nějaký velký. To fakt. Jak? Ty vole. Pěkná vlastně. Chladicí věž u elektrárny. No. Tak. Já už nevím, co bych tam přidala. Tak. Drelinko, pojď. To já vám to tady vytmavím. Ajajaj. Ah.
Saxofon vypadá jinak, ten je takhle dolů. Takže hody, hody, doprovody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný. Hody, hody, doprovody, dejte vejce malovaný, nedáte-li malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám snese jiný.